Vltavská Niva čelí na dolním toku řeky od nepaměti ničivým povodním, zmiňovaným už v 9. století v oblasti dnešních Veltrus. S tímto vědomím si tu na říčním ostrově nechal začátkem 18. století vybudovat zámeček hrabě Václav Antonín Chotek. Jeho sídlo s přilehlým parkem nejednou poničila velká voda. On i jeho následovníci se s tím ale vždycky vyrovnali. Katastrofální záplavy postihly toto místo v létě 2003 a taky o 9 let později, a to v době vrcholících oprav. V současné době je už jedno křídlo opět přístupné návštěvníkům a své obdivovatele láká i obnovený zámecký park. Čtyřkřídlý zámek na půdorysu Ondřejského kříže navrhl architekt Giovanni Battista Aliprandi. Dostavěn byl v roce 1712 a dnes se řadí k nejvýznamnějším počinům barokní architektury u nás. Až do druhé světové války patřil po celou dobu rodině Chotků. Tu si tu dodnes můžete připomenout. Zelený salon, kterému se též říkalo Arnoštův salon, podle hraběte Arnošta Chotka, sloužil k setkávání rodiny. Tady se samozřejmě vedly politické hovory, hospodářské, protože příslušníci rodu Chotků zastávali velmi vysoké funkce v řízení státu. Arnošt Chotek to v armádě dotáhl až do funkce křídelního pobočníka, samotného generálního inspektora armády, a řada dalších příslušníků rodu Chotků se věnovala i kultuře, vědě a dalším oblastem veřejného života. Doma si ale užívali spíš skromného pohodlí, o čemž svědčí střídmé vybavení jednotlivých komnat. Šlechta samozřejmě nejenom zastávala důležité funkce v řízení státu, ale také jednotliví šlechtici řídili svá panství, správu svých majetků. Samozřejmě, že to nedělali sami, měli na to svoje úředníky, kteří sídlili v takovýchto kancelářích, a ti měli na starost všechno, co se na panství dělo. Důležitou součástí každé vrchnostenské kanceláře byla takováto registratura na ukládání spisů. Tato konkrétně je jedna z mála dochovaných v České republice, protože na většině panských úřadů, když byly zrušeny v roce 1848, je prostě použili na něco jiného nebo vyhodili, rozštípali na dřevo. Poslední místnost pak evokuje atmosféru před 70 lety. Tehdy byl zámek znárodněn a vybrán k uložení mobiliáře ze zabavených sídel v okolí. Pozornost si zaslouží taky krajinářský park s rozlohou téměř 300 hektarů, největší v Čechách. Pokud vám připomene slavný lednicko-valtický areál, nemýlíte se. Chrám obránců vlasti a přátel zahrad a venkova. Trošku složitý název, ale vysvětlím jeho smysl. Pan hrabě Jan Rudolf Chotek, který nechal tento pavilon postavit, ho vlastně věnoval třem obráncům Čech a přátelům zahrad a venkova. Nápis v latině je možno vidět nad dveřmi. A měl na mysli právě tři výrazné osobnosti, a sice císaře Josefa II., generalisima Laudona a maršála Lassyho. Jejich bysty jsou v tomto chrámu vystaveny. Atmosféru celého parku dotvářejí rafinovaně umístěné pavilony a řada dalších drobných staveb. Z 16 mostů přes zdejší mlýnskou strouhu je tento jediný kamenný. Nese příznačný název emisarius, neboli posel. Sfinga, která je na něm, tak ta měla v době faraonů, tedy v době starověku, také tento význam, neboť znázorňovala poselství velikosti a božskosti faraonů. Od stejného autora, tedy Jana Filipa Džendla, je i vedlejší egyptský pavilon. Ještě než se z něho stala ruina, tak sloužil panstvu stejně jako ostatní pavilony zde v parku k pobavení. Pod kopulí se totiž nacházely tři kabinety s hieroglyfy a bylo to velice často vyhledávané místo pro svoji tajemnost. Tím je konec konců dodnes. Přesvědčit se o tom můžete i při organizovaných cyklistických výpravách s průvodcem. Stejně jako na prohlídky zámeckých komnat se na ně máte šanci vydat každý den, kromě pondělí.